znamená skokové zlepšení protismíkových vlastností povrchu vozovky při minimálním narušení jeho struktury. Bez aditiv, bez abraziv. Čistě ekologický, bezpečně a přitom nekompromisně. Současný stav povrchu komunikací je ve vztahu ke smykovým vlastnostem na mnohých úsecích havarijní. Opotřebovanost vozovek je mnohdy zjevná už na první pohled, průkazná statistika problémy jen podtrhuje. Ztrácí se mikrostruktura zajišťující ostrost povrchu a ztratila se makrostruktura, která definuje drenážní vlastnosti vozovky. Ať za to může opotřebovanost, nekvalita nebo specifické podmínky, jako jsou v tunelech, je zapotřebí hledat řešení. My ho máme. Biojet. Jen voda. Skrocený živel ve vysokotlakých tryskách. Dokážeme zdrsnit vozovku progresivně a zároveň šetrně. Výhodou je velký počet vysokotlakých trysek a jejich rozmístění. Trysky jsou hustě rozmístěny na rotujícím fotouči, na místo rotujících lišt s malým počtem trysek. Sofistikovaná technologie a preciznost nastavení. Přirozený, šetrný a zároveň účinný nástroj v rukou odborníků. Peeljet je technologie, která dokáže při vhodném nastavení částečně obnovit makrostrukturu a plně obnovit mikrostrukturu. Dokáže zlepšit hodnocení protismykových vlastností vozovky až o 4 stupně. Peeljet je technologie, která nedevastuje spáry cementobetonového krytu a minimalizuje nebezpečí způsobení koroze povrchu. Široký záběr tryskání povrch homogenizuje a následné měření součinitele tření vykazuje minimální rozptyl. Peeljet. To je progresivní a zároveň šetrné řešení regenerace vozovek.